Ahoj děti, dnes se přečteme poslední dva příběhy ze starého zákona. Ten první se jmenuje Jonáš a velká ryba. Bůh promluvil k Jonášovi a dal mu úkol v Ninive. Jonášovi se to nelíbilo a tak nastoupil na loď, která jela opačným směrem. Uteču před Bohem, říkal si. Brzy se spustila veliká bouře, Námořníci vědě, viděli, že se Bůh hněvá. Vyhodili Jonáše do moře, aby zachránili svou loď. Bůh však nedopustil, aby se Jonáš utopil, poslal velkou rybu, aby ho spolkla. V jejich útrobách byla tma a zima, hrůza. Jonáš řekl Bohu: Je mi líto, co jsem udělal, dostaň mě odsud a já tě budu poslouchat. Ryba Jonáše vyvrhla na břeh. Jonáš splnil úkol, o který ho Bůh požádal. Tak, boha, neposlouchat se asi nevyplácí. A teď si přečteme Daniel a lvi. Král Dairos ve své zemi ustanovil, že se nikdo nesmí měsíc modlit. Dobrý muž Daniel na to nedbal a modlil se i přes tento zákaz. Za trest byl pak vhozen do hluboké jámy, plné hladových lvů. Roztrhají Daniela na kusy, mysleli si královní pomocníci. Daniel strávil celou noc v jámě a lvy mu neublížili. Ráno ho nechal král vytáhnout. Důvěřoval jsem svému bohu a on mě zachránil, řekl Daniel. Král užasl a byl ohromen. Všem lidem ve své zemi přikázal, odteď musí každý uctívat Danielova boha. Tak a to byl poslední příběh ze Starého zákona. Příště začneme číst Nový zákon, Ježíšovo narození.